Dobrý den, milí diváci televize Slovácko. Pojďte se spolu s námi podívat, co nového je v Uherském Hradišti. Máme pro vás nejnovější magazín. Od roku 1997 se řeší protipovodňová ochrana města. Letos to vypadá, že ale už nepůjde jen o plány. V létě by se mělo začít s realizací konkrétních opatření. S přípravou na stavbu protipovodňových opatření v Uherském Hradišti se už začalo. Bohužel pro město dost radikálně a pro zdejší obyvatele nepříjemně. Příprava museli totiž padnout za oběť stoleté lípy na břehu Moravy. Podoba protipovodňových opatření má spočívat především v navyšování kapacity koryta řeky. Gros stavby spočívá v tom, že budeme navyšovat současné protipovodňové hráze asi o 30 až 60 cm, v délce asi 4,5 km. Asi kilometrová hráz vznikne také před místní části rybárny, tak abychom ji ochránili před vodou, která rybárny zaplavila v roce 1997. S podobou protipovodňových opatření se už Povodí Moravy snažilo občany seznámit na podzim, kdy je pozvalo na společnou debatu do kina Hvězda. Zkapacitnění koryta řeky by tak na místo 20leté vody mělo udržet průtok vody stoleté, a to ještě s 30-centimetrovou rezervou. Celý projekt je rozdělený do tří etap. První začne v létě letošního roku a ukončena bude za rok. Čištění odpadních vod v Uherském Hradišti při spodním okraji zástavby města na levém břehu a při spodním okraji zástavby Starého města nad Salaškou na pravém břehu vybudují právě nové ochranné hráze. Hráze budou pokračovat až po horní okraj zástavby Uherského Hradiště na levém břehu a nad lokalitou rybárny na pravém břehu řeky Moravy. Celkem se tedy jedná o 4,5 km ochranných hrází na některých místech i zdí. Výstavba ochranných valů je podle Povodí Moravy prakticky jediným možným řešením. Hloubění nebo čištění koryta totiž není možné jak z ekonomických, tak z praktických důvodů. Nejvyšší ochranná zeď bude v rybárnách, kde má její výška dosáhnout 3,5 metru. Lidé se můžou už teď podívat na naše stránky, kde přesně ty nové nebo respektive ty stávající hráze budou navýšeny, ale občané se nemusí bát, že by ty hráze změnily ráz města. V podstatě, jak říkám, většina hrází se bude navyšovat asi o 30 až 60 cm a budou se zatravňovat stejně tak, jak už vypadají dnes, takže v tomto ohledu ta změna nebude v podstatě pro obyčejné lidi, kteří se zde budou procházet, až tolik výrazná. Jediné, co teda ubude, nebo bohužel teda se změní to, že na některých místech nebudou růst stromy, tak jak jsou lidé dneska zvyklí. Do první etapy budování protipovodňové ochrany Uherského Hradiště a Starého města investuje Povodí Moravy 200 milionů korun. Město nabízí na svých webových stránkách jednu technickou novinku. Nové návštěvníky může nalákat pomocí virtuální prohlídky. Město Uherské Hradiště využilo další z možností, které moderní technika nabízí. Na svých webových stránkách od minulého týdne umožňuje virtuální prohlídku města. Nejedná se tedy o vycházky po celém Uherském Hradišti. I tak si ale návštěvníci mohou udělat dobrý obrázek o tom, co je při případné návštěvě čeká. A to bylo také cílem této novinky. My se snažíme neustále přiblížit město našim návštěvníkům, pořád pracujeme v rámci cestovního ruchu na tom, abychom to město ukázali návštěvníkovi ještě předtím, než nás navštíví. Díky novince tak mají případní hosté značně usnadněnou práci i rozhodování. Z pohodlí svého domova si mohou s poklidem projít 6 památkových lokalit, 4 sportovní a zábavní lokality a 4 místa z centra města. A to vše díky profesionálně pořízeným panoramatickým snímkům. Ještě nás čekají dalších asi 9 fotografií virtuálně zpracovaných, které ještě doděláme a by to Hradiště bylo takové trošku už komplexní. Prozatím město do projektu virtuální prohlídky investovalo něco málo přes 50 tisíc korun. Pořízení dalších snímků ale náklady ještě navýší. Jak se ale zdá podle ankety, která funguje přímo pod odkazem virtuální prohlídky, se novinka lidem líbí. Některé města byly dřív jak Hradiště, což mě trošku mezi, že jsme nebyli zase první, nicméně není jich moc jako v České republice. To znamená, že jsme zase jedni z prvních a co chceme ještě u nás v Uherském Hradišti udělat, uvažujeme o tom, že bychom udělali takzvanou virtuální prohlídku úřadu, aby naši návštěvníci úřadu tady nebloudili po chodbách. Na prknech malé scény se připravuje inscenace věnovaná životu a dílu skladatele Jaroslava Ježka. Představení Tři strážníci nabídne mimo jiné i spoustu písniček.
Pod představením Tři strážníci je autorsky podepsán Ivo Kučera, který se sám ujal role herce, zpěváka, klavíristy i korepetitora. Jedná se o sondu do života a unikátního talentu skladatele Jaroslava Ježka, který i přes své handicapy, kdy přišel částečně o zrak i sluch, dokázal být nejen dvorním tvůrcem slavné divadelní dvojice Voskovec-Werich. Jaroslav Ježek má zrovna letos 70 let výročí úmrtí. Zemřel 1. ledna, abych to teda upřesnil. A tím pádem je to hromná příležitost vzdát tomuto geniálnímu hudebnímu tvůrci jakýsi náš divadelní hold. Takže proto jsme se do toho dali. Během představení se návštěvníci mohou samozřejmě těšit na množství nesmrtelných písní, které v nemálo případech doslova zlidověly. Inscenace ale neopomíjí ani mimořádný životní příběh skvělého hudebníka. Hlavně si myslím, že by to mělo zanechat v divákovi ten sdílný pocit s osudem Jaroslava Ježka, protože ten osud opravdu lehký neměl, ta doba nebyla lehká, on navíc teda trpěl těmi handicapy, že jo, které jsou o něm známé, a přesto všechno se všemi těmito překážkami v tom životě neskutečným způsobem dokázal porvat. Vybrat z ohromného díla Jaroslava Ježka jen 15 písní byl doslova oříšek. Také obsazení se tak muselo náročnosti díla přizpůsobit. Repertoár je jistě široký, ale ne každá písnička je vhodná pro pětihlas. Takže jsem to vybíral proto, která zní efektně, je bohatá, je zajímavá. Protože v tom unisonu to zná každý, ale v tom nezvyklém, poměrně těžkém pětihlase to není tak jednoduché. Slovácké divadlo má přemíru skvělých zpěváků a já jsem si vybral to nejlepší z nejlepších. To je Davida Vaculíka, Petra Čaganka a Pavla Majkuse. A přibrali jsme kolegu ze Zlína, protože jsme nenašli někoho, kdo by dobře zpíval a ještě u toho hrál na basu, což není velmi jednoduché. Takže tady mám jeden import ze Zlína a jeden import z Brna. Inscenace, která má ambice stát se například skvělým představením pro studenty, bude mít premiéru v pondělí 5. března. Ať se nejedná o dílo Slováckého divadla, hrát se bude na malé scéně. Životní osudy Jaroslava Ježka nebyly jednoduché. Na malé scéně jsou ale divákům servírovány s lehkostí i humorem. A to vše navíc v rytmu písní, jejichž kvalita je prověřena dlouhými desítkami let. Že je David Vaculík skvělý herec, ví asi téměř každý. Že je ale také báječný kuchař, už tak známé není. Zveme vás tak na ukázku nejen jeho kulinářského umění. Zdá se, že herectví a kuchařské řemeslo mají k sobě blízko, alespoň podle herců Slováckého divadla, kde se zrovna dva z nich původně rozhodovali mezi vařením a hraním. Naštěstí pro diváky mělo divadlo přednost, vaření jim ale zůstává koníčkem. Jedná se o Tomáše Šulaje a Davida Vaculíka. Právě David Vaculík se stal hlavní hvězdou pondělního večera, kdy v jedné z hradišťských restaurací předváděl své kuchařské umění. Já vařím, já nevím, od malička vlastně. Bylo to tak, že jsem se opravdu rozhodoval mezi tím, jestli budu dělat divadlo, nebo jestli budu vařit. Dokonce jsem se vaření věnoval tak, že jsem se ho učil, normálně na učňáku, ale pak zvítězila přece jenom ta láska k tomu divadlu a utekl jsem k tomu divadlu. I když pravda, že už se mi párkrát za život stalo, že jsem hořekoval, zvláště když jsem si třeba stěžoval na to, že umění je špatně placené a můj tatínek mi to okamžitě omlátil o hlavu s tím, že jsem se teda měl vyučit řemeslu, ale je to strašná dřina. Moje máma to dělá celý život a jsou to křečové žíly, jsou to ucpané karpální truhle, není to taková legrace, jak to vypadá. V rámci večera se oblíbený herec pochlubil originální brusinkovou omáčkou doplněnou toasty a kuřecím masem s restovaným bramborem. Kuchařskou zručnost sledovalo nemálo přítomných dam se zalíbením. Herec ale prý z radikálního nárůstu faninek strach nemá. Já strach nemám, já myslím, že to zvládnu, že už nejsem malý kluk a že se s těma faninkama to zase není tak horké tady v Hradišti, přece jenom jsme v Hradišti a za Bučovicema už nás stejně nikdo nezná. Improvizovaná škola vaření se konala v rámci společenského dámského klubu, který v Uherském Hradišti vznikl více jak před půl rokem. Vznikl za účelem toho, aby jsme vlastně tady vytvořili takovou skupinu lidí skrze teda dám a žen, které jsou takové jakože podnikavé, mají rády nějakou inspiraci zvenku. A je vlastně určený úplně pro všechny. Víceméně to máme postavené na těch zajímavých hostech. Určitě bych uvedl pana sexologa Radima Úzla, což si myslím, že je takový vrchol toho, kdo z těch hostů, kteří tady byli.
Jinak se snažíme i podporovat tady neziskové organizace a všechno je to víceméně formou toho, že si sem ty dané hosty zveme a tu danou problematiku probíráme. V programu večera, kterým provázel David Vacke, vystoupili i protagonisté divadelního představení Tři strážníci nebo kouzelník Jirka Hadaš. Milí diváci, děkujeme vám za pozornost. I příště se na vás budu těšit při dalším vydání magazínu Uherského Hradiště.